Vážení diváci, tentokrát vám přináším opravdu něco extra. A co to bude, Horste? Je to Aurora a The Seed. Kamo, tohle je kombinace, vole, mezi Enyo a Bjork, akurát, že ona je prostě ještě výš level, vole. Viděl jsi Pana prstenu, vole, a ten sound? Viděl jsem, slyšel jsem. A říkám, až to zhlédnete, tak si zkuste najít nějaký její koncert a toto. Toto je fakt něco, co neslyšíš každý den. No, tak jsem napjatý. Anarch Spox, Michael Mariak, reakce. Ještě to nehraje? Není chyba na vašich přijímačích, lidi? Přečtěte si to, přeložte si to. To už. Potichu, to je příroda. Just like the sea, I don't know where to go. Jo, to je dobré, také. Zní to takové příjemné, pohodové, já usínám u toho, ale čekám ten drop nějaký, uvidíme, jestli přijde. Ty vole, já si bojím. A nebo vypadá jak Sia s tím účesem. A ty jsi Sia, vole. Ona měla tež takový účes v jednom tak klipu. Tak nám poslouchej ten její hlas, vole. Ty pičo. Ty pičo. To je jak filmová hudba, člověče. To je silně keltsky protkané. Ale myslím z Norska. Já si myslím, že to frčí teď ty filmové hudby. Jakože. Buď je z Norska nebo něco takového, ale tahle ona už dlouho i pro islandskou televizi, nebo co jsem tam viděl z nějakého kostela, z katedrály, prostě měla takový ten, najdeš hodinový ten. Záznam. A co tam dělá na tom kostele? Ona toto. Zpívala? Zpívá tam s orchestrem a tohle. Jo, to se mi hodí přímo, ten orchestr k tomu. Suffocate me, so my tears can be rain. I will water the ground where I stand. No, máš špinavé ruce. Flowers can grow back again. Cause just like the sea, everything wants to land. Strašně to prožíváš, jo? Jakože masakr. No, říkám, když uvidíš prostě ten její performance, to není jen tak, ono je jako prostě opravdu tím textem žije. Jo. Bych tomu řekl, že ten Michael Jackson kdysi tak zbližoval ty lidi, že jo, takhle. A ona teď zbližuje. Ona se nešahá na kule, to ne, ale zbližuje. Na kouli za sebou, že? Zbližuje lidi s přírodou, podle mě, víš, další krok. Lidi už jsme zblížili všechny. To máš jako všechny rasy. Minulé reakce máš, že Michael Jackson měl tvůj mikrofon. Pak tě ukradla Borka z Anglie a teďkom zase Michael Jackson je zpátky. Je to tak. Michael Jackson je všude. A to není o Michael Jacksonovi, to je o Auroře, vole. A to jméno Aurora, taky je to zvláštní, že jo? To jsem se zrovna nedíval, jaký to má kořeny. Aha, mi to připadá. Ani významově jako toto. Ale to bude asi severské jméno prostě. Aurora.
se uklidnila. Ale je to hororové trošku, ne? To je, aby jsme si to uvědomili, no, co děláme té přírodě, co děláme té planetě. To bylo zajímavé, jakože v tom videoklipu, jakože děláme všechny ten bordel, jo. No, ale už to je, vždycky najde cestu. Už to je skoro v prdeli a teď to znova začne, že ta příroda prostě na nás může z vysoka srát a vždycky se najde cestu. Jako. Já už jsem to pochopil, tam bylo znázadně, co nemáme dělat a teď co máme dělat, že to máme nechat prostě plynout. Ne, teď tam byly záběry těch zdrojů energie, které jsou normálně k maní. Takže láva třeba. No tak byly tam větrné elektrárny, já. Byla tam voda a teď máš prostě tohle. Myslíš, že má odřené ty lokty? Jak má odřené? No má červené lokty, nebo to má tetování, nebo co? Ne, lokty, vlastně špina berce. Má nějaké toto. Možná, že... Je tam namalované? Nevím, je to zvláštní. A je od liny, ne, prostě. Ne, má to pod očima, to má tež. Takže jestli máte ekologické cítění, dejte odběr, dejte like. Super. Máš to nahrané?